Zdraví vás Pavlo Ardanov, dědecký pracovník Fulbrightova programu na Institutu zemědělské udržitelnosti Kalifornské univerzity v Davisu a spoluzakladatel neziskové organizace Permakultura na Ukrajině. Vítejte u série videopřednášek o navrhování polykultur, která je podpořena Mezinárodním Visegrádským fondem. Tématem této přednášky jsou krycí plodiny. Pod popisem tohoto videa najdete odkazy na různé části této videopřednášky a také na prezentace, kde se můžete podívat na tabulky s porovnáním různých druhů krycí plodin. Krycí plodiny nebo pomocné plodiny jsou všechny rostliny pěstované primárně pro svou ekologickou funkci, které nutně neposkytují žádnou komerční sklizeň. Krycí plodiny se obvykle pěstují pro koloběh živin, udržování půdní úrodnosti a prevenci vyplavování živin, přerušení vývojového cyklu patogenů a potlačení škůdců a plevelů, poskytují potravu a habitat pro opylovače a ostatní prospěšné organismy, kypří půdu, zlepšují schopnost zadržení vody a minimalizují její ztrátu. Někdy mohou poskytovat přidanou komerční hodnotu jako jedlá semena, krmivo pro hospodářská zvířata nebo nektar pro včely. Ideální krycí plodina neexistuje a druhy a směsi by měly být navrženy podle cílů farmy, způsobu obdělávání, potřeb vybraných tržních plodin a půdních a klimatických podmínek. Další možností je vytvoření střídání plodin podle krycí plodiny, která na vašem pozemku nejlépe prospívá. Existuje několik knih, do kterých můžeme začlenit krycí plodiny podle vašeho osobního plánu a klimatu. Mika zimního úhoru může být zhruba 6 týdnů před tuhými mrazy nezaplněná, ale dá se prodloužit setím odolného ozimu, jako ježito, nebo vysetím houževnaté. Nízce rostoucí nebo s počátečním slabým růstem pro zabránění konkurence a stín znášející krycí plodiny do hlavní plodiny, než se plně zapojí, nebo po prořídnutí hlavní plodiny před sklizní. S následným zavlažením nebo před deštěm. Obzvlášť tvrdosemené odrůdy, které se obnoví na podzim. Vitální zeleniny, jako je dýně a cukrová kukuřice, jsou vhodné jako krycí meziplodina. Určité plodiny, jako je jetel růžový a podzemní, tolice a některé druhy vykve, produkují tvrdá semena s voděodolnou slupkou a tak mohou v půdě tvořit zásobu semen a klíčit několik let. Druhy s tvrdými semeny nebo rychle plodící krycí plodiny by se měly používat v případech, kdy nelze zavlažovat meziřadí. Mníka letního úhoru je volná mezi ranými a pozdními výsevy tržní plodiny a je vhodná pro rychle rostoucí, suchosnášející letní jednoletky, které se mohou také přesít do rané plodiny. Malá nika pro obiloviny se otevírá pro pěstování zimní jednoleté krycí plodiny před jaří. Krycí plodina se může vysít brzy na jaře ještě do ozimu, případně se může vysít po sklizni ozimu. Celoroční úhor je nika pro obnovení půdní úrodnosti a je vhodná pro výsev trvalek nebo dvouletek s kůlovým kořenem, které nevyžadují moc údržby, nebo výsev trvalých pícnin. Použití následných krycích plodin spočívá ve vysetí jetelotravní směsi na podzim pro potlačení plevelů a kumulaci dusíku. Krycí plodina se na jaře během květu zaorá. Následuje letní krycí plodina vytvářející hodně biomasy. Další ježivý mulč poskytuje celoroční erozní ochranu, kontrolu plevelů, koloběh živin a váže dusík. Po ukončení růstu krycí plodiny je hlavní plodina zaoraná do krycí nebo ponechána jako posklizňové zbytky. Stanoviště krycích plodin, která jsou dostatečně hustá po výsevu, budou víc potlačovat plevele, akumulovat živiny a snižovat erozi. To, jak si krycí plodiny povedou, závisí na metodě setí. Na této fotografii vidíte, že stanoviště je uniformní posetí sečkou a na druhém místě je rozhození semen a rotavátor.
Tráviny s pomalu rozkládajícími se zbytky by se měly zastavit v růstu, než dosáhnou plné výšky. Luštěniny by se měly přerušit v růstu během začátku kvetení, kdy jejich biomasa a obsah dusíku jsou nejvyšší. Krycí plodiny mohou potlačit vývoj škůdců a chorob hlavně díky produkci odpuzujících a toxických složek, přerušení cyklu a omezením životaschopnosti patogenů. Krycí plodiny lákají patogeny tím, že jsou atraktivnější než hlavní plodina. Také poskytují potravu, pel nebo jiné škůdce a habitat predátorům. Zároveň ale mohou sloužit jako alternativní hostitel škůdců a rozkládající se zbytky zeleného hnojení mohou podpořit růst patogenů. Algoritmus výběru krycích plodin pro úspěšnou biologickou ochranu je shrnut na této straně. Brukvovité mohou pomoci s ochranou proti třem ekonomicky nejdůležitějším škodlivým háďátkům. Navíc mohou potlačit množství půdních patogenů, škůdců a plevelů. Brukvovité s poměrně vysokým obsahem glukosinolátů, což jsou látky s potlačujícím účinkem, zahrnují brokolici, růžičkovou kapustu, zelí, květák, kadeřávek, řepku a kanolu, tuřín a řetkev a odrůdy hořčic, indická a bílá. Doporučení pro účinnou biofumigaci jsou uvedena na stránce a tabulky s hostiteli háďátek a nematocidní účinky různých druhů brukovitých jsou zařazeny v příloze. Použití krycích plodin ke zvýšení opylení zahrnuje vysetí pásů v po sobě jdoucích termínech, setí směsí rostlin, které kvetou v pořadí, které vyhovuje žádoucím opylovačům, a kosení krycí plodiny ve střídavých pásech. Cílem použití krycích plodin boji s plevely, především jednoletými, je nahrazení plevelů, které nelze kontrolovat rostlinným pokryvem, který kontrolovat lze. Krycí plodiny se dají použít do meziřad, nebo jako živý či suchý mulč, a tím se omezí náklady na herbicidy až o 50%. Všeobecně krycí plodiny potlačují plevele dvěma mechanismy, které fungují spolu, ale alelopatie a souboj o zdroje. Souboj o zdroje se projevuje v rychlém klíčení, rychlém růstu a zapojení porostu vysokou produkcí biomasy a vyčerpáním půdních živin. Plodiny s velkými semeny většinou klíčí a rostou rychleji. Krycí plodiny, obzvlášť při kombinaci s bezorebnými metodami, také poskytují úkryt a podporu větší diverzitě semenožravých brouků, kteří mohou konzumovat semena plevelů. Různé strategie se mohou kombinovat a použít po sobě. Například žitný mulč omezuje plevele v kukuřici a zbytky kukuřice omezují plevele v brokolici. Směsi krycích plodin z různých čeledí můžou poskytnout účinnější potlačení plevelů. Příkladem je kombinace slunečnice, řepky a čiroku, nebo kombinace vykve z řetkví. Nesmíme však zapomenout, že alelochemikálie můžou omezit jak plevele, tak hlavní plodinu. Například oves má negativní efekt na rajčata, zatímco žito a soja jsou vhodné do meziřádku pro účinné potlačení plevelů. Přesunem a akumulací původně nedostupných živin a prevencí vyplavování živin umožňují krycí plodiny, především ty, které produkují hodně biomasy, lepší koloběh živin. Brukvovité jsou díky rychlému růstu, hlubokým kořenům a vysoké absorci dusičnanů oproti jednoděložním, obzvlášť efektivní v prevenci vyplavování dusičnanů v hlubších vrstvách půdy. Například ozimá řepka snížila obsah dusičnanů v podloží dříve a více než ozimý ječmen nebo jílek. Nicméně v případě pozdního podzimního výsevu a krátkého vegetačního období jsou obilniny lepší než brukvovité, a to kvůli rychlejšímu počátečnímu zakořenění a růstu. A také proto, že jejich schopnost vstřebávání dusíku není tak citlivá na nízké teploty jako u brukvovitých. Z bobovitých jsou to pak bob obecný a hlavně vykev huňatá, kteří lépe vstřebávají dusík než ostatní druhy z této čeledi. Ozimé žito může vstřebat až 90% dusičnanů a je efektivní v zachycení živin, i když je ho ve směsi málo. Proto by se mělo vždy přidat do směsí, které se sejí pozdě na podzim. Smíšené krycí plodiny s doplňkovými vlastnostmi a funkcemi často přečí svým výnosem monokultury a jsou více multifunkční. Například přenos fosforu lupinou se může zkombinovat s biofumigací pomocí krmné řepky
a přidáním mykorhizní složky se tato kombinace ještě obohatí. Vymrzající ove se může zkombinovat s ozimým žitem, a to pro umožnění mykorhizního přenosu živin z odumírajícího ovsa na žito. Krycí plodiny mají potenciál snížit evaporaci poskytnutím živého nebo mrtvého můče a zvýšit kapacitu půdy pro vstřebávání a zadržení vody vylepšením půdní agregace a porovitosti, což je také spojeno s redukcí utužení půdy. Dále zvyšují obsah organického materiálu, což je obzvlášť důležité pro písčité půdy a také snižují povrchovou krustu na půdách jílovitých. Krycí plodiny s hlubším kořenovým systémem, například řetkev daikon, fungují jako přírodní orba a umožňují následné tržní plodině vyvinout větší kořenový systém a tím i odolnost proti suchu. Druhy obilnin nebo rdesovitých mají většinou větší evapotranspiraci než bobovité. Existuje několik druhů, které snášejí sucho, například lablab purpurový a původní druhy travin, které jsou v létě dormantní. Stručně uvedu několik nástrojů, které se dají použít k navrhování krycích plodin. Databáze krycích plodin výzkumného a vzdělávacího programu udržitelného zemědělství na Kalifornské univerzitě momentálně poskytuje informace o 44 krycích plodinách. Pro každý druh je zde detailní popis z akademických publikací a z komunikace se zemědělskými odborníky, zahrnující požadavky na podmínky, detaily o setí a o sklizni při různých systémech pěstování a shrnutí výhod a nevýhod. Nástroj pro výběr krycí plodiny, vyvinutý Midwest Cover Crops Council, pomáhá vybrat krycí plodiny na základě vlivu na hlavní tržní plodinu. Výběr je založen na zamokření půdy a riziku zaplavení, období růstu a na množství agroekologických služeb a jejich hodnocení. Nástroj byl navržen pro středozápadní nebo středoseverní státy USA. Mají vlhké vnitrozemské klima a velké rozdíly teplot během roku a poskytuje informace o termínu setí na základě místních klimatických podmínek. Také ukazuje hodnocení plodiny podle vybraných agroekologických cílů. V popisu videa dole najdete odkazy na prezentace a zdroje na publikace citované v této videopřednášce. Na závěr zvu pěstitele z kořápkovin a ovoce, všechny pěstitele se zkušenostmi s diverzifikací plodin, výzkumníky a zemědělské odborníky, aby se zúčastnili jednoho z průzkumů uvedených na této stránce. Odkazy jsou v popisu videa. S vaší pomocí budeme moct vyvinout software na navržení polikultur, který bude pro farmáře zdarma. Také vás zveme ke sledování naší facebookové stránky Polycultures and Permaculture, kde sdílíme užitečné informace o polikulturách z akademických publikací a zároveň přímo od pěstitelů. A zveme vás ke sdílení vašich praktických zkušeností. Na naší webové stránce najdete záznamy prezentací z konference, výstupy z výzkumné a praktické konference Polikultury a permakultura, která se konala v lednu a únoru 2020. Srdečně vám děkuji za pozornost.